Čau. Dobrý večer vám přejeme. My jako Meeting Hustles vás vítáme v novém roce. A chtěli bychom vám všichni dohromady popřát všechno nejlepší do nového roku. Hodně štěstíčka, zdravíčka, tancováníčka, lásky taky. A taky máme jednu významnou událost. Máme narozeniny. 1. ledna. Show jsme si dali, vystoupka na plesech a tak. Charitativní akcička. No. Videí, kolik jsme natočili? Já jsem natočil. Dobře. No a hlavně na pohodičku, každý čtvrtek, lekcičku. Za celý rok jsme otočili spoustu workshopů. Například u Dancers for You. Nebo ve Fantasy Dance Studio. U rock'n'rollistů Scallop Dance, Double Cookies. A pozvali jste nás i do Vídně. Je to skoro rok, co jsme přivezli The Creator Jeff Selby, který si v Praze hodil workshop. Po něm jsme si střihli takovou malou twist party, druhou. Pomohli jsme také zorganizovat festival All of Fun a vytvořili jsme nově pro basicy i pokročilý New Style Hustle Prague Weekend. Yeah! Od nového roku se rozrůstáme o další 3 páry z řad našich studentů. A z těch smutnějších zpráv Ivetka z časových důvodů už s náma netancuje. Chybíš nám. No jak jsem mluvil o tom Jeffovi, tak letos to The Creator Jeff Selby přivezeme znova. Tentokrát děláme mezinárodní tour a můžete se těšit i na workshop v Praze. Otvíráme také nové lekce pro začátečníky. Těšte se do další twist party. A těšíme se na vás na další New Style Hustle Prague Weekendu, který bude 17.1. Takže my vám moc děkujeme za vaši přízeň v celém loňském roce. Jsme rádi, že jste nás sledovali, že jste nám chodili na lekce, moc si to vážíme. Děkujeme Helče za ten krásný sál, kde máme lekce. Rozhodně. A doufáme, že se s váma budeme dál vídat v celém příštím roce. Mějte se krásně. Peace. Více informací na našich facebookových stránkách.